Čauši, díky, že jste přijeli pozvání k nám na rozhovor. První otázka, vy jste teďka hráli za poslední 3 zápasy v lize. Jste spokojení s výkonem? To určitě. Já si myslím, že na to, že jsme neměli tady kapitána, že jsme to odehráli teďka ty 2 zápasy dneska hodně slušně. A vlastně ve čtvrtek to bylo takový... Takový trénink. Byli v 5. To jste vyhráli 14-0. Bylo docela solidní, ale soupeř byl v 5. A tak tam bylo hlavně to získat 3 body. Byl je trošku slabší. Teďka jste na 2. místě. Myslím, že váš soupeř na 3. ztratil 2x. Myslíte na postup? Jasně, že myslíme. Příští rok bude hodně dobrá kategorie, protože postoupíme a bude to fakt super. A si myslím, že když postoupíme do lepší kategorie, tak tam hodně zkušeností bude. Uhráme nějaké výsledky z toho. Goty, no. Teďka jsem si přečetl statistiky a ty jsi nejtrestanější hráč. Co jsem se dopočítal, tak máš asi 22 trestných minut. No tak ono je to takové, když je ten zápas věcovaný, tak to jde sám, no. A to je člověk, není má chyba, jako takhle, jo. To teď může soupeř. No. Takže vždycky za to může rozlučit. Ne, já vím, že tam dělám ty chyby prostě a pak fauluju, no. Tak. Takže tohle do příští sezóny je zlepší, jo? Je to statistika, no. Dobře. Fňuke, tvůj brácha tě trénuje v dorostu. Myslíš si, že je to dobré spojení? Jsi s ním spokojený? Jako, já jsem s ním spokojený, je to dobré spojení, ale je příliš na mě tvrdě, nikdy mě nepochválí, furt poměř, ne? Tak jako, ale dá se na to zvyknout. No, on takový Fňuke je. Další otázka, vy dva jste se, myslím, před 2 rokama zúčastnili Gothia Cupu ve Švédsku, největší mládežnický turnaj na světě. Jak to cítíte ve srovnání s českým fotbalem, když jste se tam potkali třeba proti se švédskými kluby a tak dále? To já si myslím, že to bylo hlavně úplně o ničem jiném. Byl to strašně rychlý fotbal. Byl na tom hodně chodně technický. A... Švédové to mají hlavně hodně dobré zázemí v tom. Bylo tam asi prostředí u nich, takže se to tam... Hlavně jsme tam byli s extraligovým týmem. Takže to bylo zase trošku něco jiného. A líbilo, jo? Jo, bylo to super, hodně super zkušenost. No. Super, tak teďka takový křížový výslech na to, co na sebe vy dva víte, jo? Takže, Dominiku, když se narodil Goty? No, 98. Datum nevíš? Ani měsíc? Datum možná, jo, on se narodil v únoru, myslím. Nebo v listopadu. Nebo v březnu? Nebo v březnu. Dobrý, teďka stejná otázka na tebe, Goty, kdy jsi narodil Fňuke. Myslím, že 1. února. Nebo 30. ledna. Nebo 30. ledna. Tak si vyber. Tak já bych řekl toho 30. ledna. Já si myslím, že to bylo pěkně nefér kvůli mě, protože mám tak trošku na to. Já si myslím, že Goty vede 1-2. Dobře, teďka se dostanu k vašim statistikám. Goty, kolik má teďka Dominik gólů v lize? Řekl bych tak přes 30. Je to pravda? Já si myslím, asi jo. My hrajeme na statistiky, že jsme taky nový hráči. Jo, ale jenom jak jsem znal. Myslím, že 30. Přes 30 něco. Vyhrám hlavně ty gólů. Že zrovna vyhrá. Dobře, teďka otázka na Dominika. Kolik má Goty kanadských bojů? Já si myslím, že by měl být tak asi 5-4. Přesně. Fakt? 19+6. Dominiku, kolik je odmocněna ze 144? 12. Dívej, já to Goty, nebudu vědět. Dívej, já to Goty, nebudu vědět. Kolik je 10/4? 100 tisíc. Jsem si neviděl, že budeme zkušený z matiky. Budeš. A ne 10 tisíc? No. Počkej, na čtvrtou. No. Ale to je jedno. Počkej. To jsou malé věci. S jakou značkou holí hraje Goty? Teďka má odzdobu. Bio, stejná otázka na Salming.
A teďka ještě na závěr jsme požádali vaše faninky, aby se vás zeptali na nějaké otázky. Jo? První otázka, chtěli byste hrát spolu v lajně? Já bych s ním si zahrál, protože bych si s ním asi nahrál než tak a byl by to asi lepší akce, ale zase nechceme, ať to je nějaké nevyrovnané ty liney, tak to je takové. No to z toho důvodu, že prostě aby to bylo vyrovnané, no takhle. Mm-hmm. Jinak si myslím, že jsme hrát dobře. Jinak si rozumím na hřišti. Okay. Myslíte si, že jste dobrý kolektiv na dorostu? No a kdy? Většinou jo, ale nikdy to je. Nikdy se pohráme, no. Půjde zbytečnost, ne? Kdo z vás byl za to může? Svobě. třetí otázka od faninek, kdo z vás je lepší? Kdo je lepší? Kdo je lepší? Kdo je lepší? Dobře. Oba dva stejní. Kdybyste měli tu možnost odejít z Orky do nějakého třeba lepšího klubu nebo do nějakého jiného, brali byste tu možnost, nebo vás to tady táhne? Jako chci prostě zůstat někde, kde jsem začínal hrát florbal a chci tady nějak jakože oživit trošku, nevím, a kdybych měl nějakou nabídku, třeba do Polska, no, jsem to někdy nejvíc, tak... No, já si taky, jelikož bych to asi nestěl ze školy ještě někam dojíždět. Takže to čte tady, no. S Opavou se nedomluváš. To ani nepřichází v úvahu. A poslední otázka, která se týká naší haly. Jaký to byl pro vás pocit poprvé trénovat a v nové hale a poprvé tam hrát před domácím publikem? Tak první trénink byl ještě takový chaotický, ale myslím si, že jsme si na to zvykli. Je to pro nás, podle mě jsme se hodně zlepšili teďka, jelikož už hrajeme každý trénink na velkém hřišti. A první zápas se nám sice moc nepovedl, ale i tak přišlo dost lidí. Jsme rádi, že aspoň někdo přišel a prostě fanoušci byli. Jsem to bude lepší. Super, tak to je konec našeho rozhovoru. Díky, že jste odpovídali a ať se daří. Děkujeme. Čus.